Vítejte v dnešního videa, ve kterém se podíváme, jakou výstroj jsem složil na postapo akci. Video je nahrávané až po příjezdu domů, a tak tam bohužel nebude úplně všechno, ale pokusím se vám aspoň většinu ukázat. Jelikož akce probíhala i v noci, mám tu termotriko a naši mikinu na večerní část hry. K tomu klasické kalhoty od Helikonu, které používám všude, a boty, které vám teď taky neukážu, protože se mi na té akci zničil. To je takový úplný základ, na kterém se potom stavil dál, a začneme trikem, které se upravoval do stylu akce. Růžové části byly původně červené, ale bohužel potravinářské barvivo a déšť nejdou moc dohromady. Jako poslední vrstvu oblečení jsem zvolil pončo. To jsem měl tam poslední postapo akci, akorát tam to byla obyčejná pláštěnka, která se po první hodině akce roztrhala na kousky. A tak jsem teď koupil tohle, které je podstatně kvalitnější a doufám, že ještě pár akcí vydrží. Pomalu se přesuneme do druhé části videa, kterou jsou doplňky a výstroj. Jako první tu máme rukavice obyčejné, nic speciálního, už trochu zničené, ale stále dobře slouží. Následně helma, kterou jsem na tuhle akci původně ani brát nechtěl, protože mi trochu kazala celkový kostým, ale musel jsem ji vzít kvůli kameře, a tak jsem ji aspoň trochu upravil a zašpinil, aby se trochu hodila do toho stylu. Nicméně je to jedna z věcí, na které do příštího ročníku musíme hodně zapracovat. Další věc, co tu máme, batoh, s tím, že tenhle většinou zůstává na respawnu nebo v základně, kde mám nějaké nepotřebné věci pro hru, a potom druhý, který je na chestrigu, ve kterém mám láhev a další věci, které musím mít stále u sebe. No a když už je řeč o chestrigu, tady je mini training rig od Helikonu. Speciálně pro tuhle akci jsem ho zkusil spojit s batohem od Viper Tactical a vypadá to dohromady docela dobře. V tom jsem během hry měl akorát láhev, hadici a regulátor, jak už můžete vidět, tak hadice EPS, regulátor S, Wolverine Storm kategorie 5 a láhev Field. To do příští akce taky chci vyřešit lépe, a buď nějakým potahem na hadici, a nebo výměnou zbraně na nějakou plynovou. Samotný batoh už jsem tady několikrát ukazoval, a tak přejdeme k tomu, co jsem měl v chestrigu. Proti normálním akcím jdou sebe nosím hromadu zásobníků, kuličky, pleničky a další doplňky, toho je poměrně málo, a tak to bude rychle. Jako první věc tady mám vysílačku Waffling, kterou jsme na téhle akci vyzkoušeli poprvé, i přesto, že nám už půl roku leží doma ve skříni. Druhá věc je plynová pistole. Vzhledem k tomu, že jsem hrál s DMR, tak to byla povinnost, a tak jsem si vzal Combat Master. Ten je od výrobce Army Armament a je to inspirované filmem John Wick 3. No a jelikož šlo o postapu akci, tak samozřejmě nesmí chybět plynová maska. Je to nějaká stará polská, která slouží pouze jako doplněk, a měl jsem ji zavěšenou na výstroji. Herní masky, které se používaly, jsme museli mít jiné. Navíc i v případě, že bych ji nosit chtěl, tak by to nešlo, protože se pod ní nevejdou brýle, a ty si ukážeme teď. SS Ice 3 s dioptrickou vložkou. Ty už jsem taky ale ukazoval, takže jdeme dál. Instinct, abyste dva dny dali nějak přežít. Plyn do plynové pistole. Vzal jsem Red Gas, kdyby večer byla zima, ale měl jsem jen Green Gas. A potom něco k jídlu, a to bylo americké MRčko. O tom, pokud by vás to zajímalo, můžu dělat nějaké samotné video, kde ho rozbalím a ukážu vám, jak to všechno vypadá, a řeknu, jak chutná. No a tím uzavřeme druhou část a přesuneme se na zbraně. Na tuhle akci jsem zvolil TR-16 od G&G v HPA úpravě. To jsem se pomocí starých obvazů, pásek a dalších maskovacích prvků snažil zamaskovat do stylu akce, a aby odpovídalo a trochu ladilo z výstrojí. Vyřešit jsem to musel jen takhle jednoduše, protože ji použijeme na běžné akce, a tak jsem nechtěl nějak zasahovat do těla nebo dělat nějaké větší úpravy. Ale tak si myslím, že to nevypadalo zle, a většina lidí stejně na té akci neměla žádnou úpravu, takže to bylo dostatečné. Na příště to ale taky chci trochu více vyladit. Na akci jsem bral ještě druhou zbraň, kterou jsem sice nehrál, ale ukážeme si ji stejně, a je to VFC MP7. U té se nakonec ukázalo, že pro ten prostor, který byl opravdu zarostlý, by to byla mnohem lepší volba než dlouhé DMR, která se stále za něco zachytávalo. No a to bude pro dnešní video všechno. Pokud vás zajímala nějaká zbraň, kterou jste právě viděli na videu, napište mi to do komentářů a pokusím se o ní natočit samostatné video. Brzy se navíc můžete těšit na video z celé akce, kde si ukážeme, jak taková postapa akce probíhá.